Vítejte u sportu, který věnujeme čtvrtfinálové sérii ocelářů Třinec s motorem České Budějovice. V neděli 24. března hokejisté Třince mohli v pátém čtvrtfinálovém duelu proměnit druhý matchball v sérii a těžký souboj z Jihočechy ukončit před vlastními fanoušky. Z Českých Budějovic oceláři přivezli zápasovou remízu a tak bylo jasné, že v neděli 24. března musela čtvrtfinálová série ocelářů Třinec pokračovat. V pátém vzájemném duelu tak měli oceláři druhou šanci proměnit matchball v sérii. Ve čtvrtém souboji České Budějovice zjistili po výhře, že s oceláři mohou hrát, a tak třinecké hráče v domácím pekle nečekal jednoduchý zápas. Pozornost na sebe strhával útočník Libor Hudáček, který se propracoval na pozici nejproduktivnějšího útočníka play-off mezi oceláři a navíc v Českých Budějovicích odehrál stý zápas za oceláře. Třetinu dvou týmů sledovali diváci ve Werk aréně v pátém čtvrtfinále této série. Od začátku zápasu byla aktivita viditelně na hokejkách ocelářů, kteří zatápěli hostující obraně jako v sedmé minutě. Jejich pokusy likvidoval spolehlivě brankář Dominik Hrachovina. Hosté tlak domácích přečkali a od desáté minuty pro změnu oni začali více dotírat na brankáře Marka Mazance. Ve 12. minutě ještě z nenápadné akce měli první velkou příležitost, kterou třinecký strážce vyřešil. Za další dvě minuty už ale na povedenou kombinační akci nestačil a hosté skórovali kondelíkem do odkryté třinecké branky na vedení. Tlak motoru byl v těchto okamžicích trvalý a hosté znovu v dalších minutách intenzivně rokovali v brankovišti domácího Marka Mazance. Velmi aktivně vstoupili oceláři do druhé třetiny. Jejich sílící tlak ovšem přerušilo vyloučení Vladimíra Draveckého, který šel pikat na 4 minuty. Hosté v dlouhé početní výhodě trefili jen tyč Mazancovi klece a vedení tak nenavýšili. V polovině utkání šli ale oceláři znovu do 4-minutového oslabení a na jeho konci, kdy zbývalo Kundrátkovi odsedět 16 vteřin, Marka Mazance překonal nechytatelnou střelou hostující Pícha. České Budějovice vedly ve 34. minutě ve Werk aréně o 2 branky. Od začátku třetí 20-minutovky se ve Werk aréně začaly dít věci. Hned v první minutě William Čacho po spolupráci s Martinem Marinčinem nejenže otevřeli skóre ocelářů, ale skvěle nastartovali i Werk arénu. Ve 43. minutě Daniel Voženílek ve výborné střelecké pozici klec Hrachoviny přestřelil. Za další minutu už byl stejný hráč dostatečně důrazný na slotu, když zasunul za českobudějovického strážce na 2-2 a motor potřeboval schladnout během oddechového času. Oceláři v těchto okamžicích ovládali utkání a měli dokonce výhodu dvou hráčů. Bohužel ji nevyužili a hosté v 56. minutě trestali vítěznou akcí a koncovkou golaše, který poslal České Budějovice do 6. duelu na jihu Čech. Oceláři páté čtvrtfinále nezvládli a po porážce museli znovu do Českých Budějovic k 6. zápasu. Ani ten ovšem neodehráli dobře. A po porážce 0-3 se k 7. rozhodujícímu utkání přesunuli opět do třinecké Werk arény. Třinečtí hokejisté výhodu domácího prostředí v 7. měření sil těchto soupeřů využili a po vítězství postoupili do dalších bojů play-off Tipsport Extraligy, ve kterých je čeká Sparta Praha. Tolik sport, mějte se jen dobře.